se žijí zvířata, která moc dobře známe. Ale také zvířata, která moc dobře neznáme. Například tihle malí tvorečkové. Znáte je? Hádejte, kdo to je. Oči jako myšky, nohy jako klokani, ocásek s bambulkou jako lvy a skáčou jako blechy. Že taková zvířata nejsou? Ale jsou. Jsou to tarbíci. Ahoj, já jsem Týna. A já Tom. Všichni tarbíci mají pod zemí vyhrabanou noru a přes den v ní odpočívají jako rodiče Toma a Týny. Mami, a proč bydlíme v noře? Nora je pro tarbíky bezpečná. Mohou se v ní schovat a klidně spát. Jako my. A také nás v ní nenajde strašlivý marabu. A mami, můžeme jít ještě ven? Ano, ale do večeře musíte být doma. Jasně, mami. Jen aby vás venku nenašel strašlivý marabu. Jo, jasně, tati. Taková ubohá nora. Pojď, najdeme si něco lepšího. Třeba hrad. Jasně. A tam se schováme. To bude marabu koukat. Maličký marabu byl na procházce s návštěvou. Hadilova fráju neměl vůbec rád. A paní Hadilovovou také ne. Můj frája rád cestuje, poznává svět. Tady to ještě neznám. Fuj, tady jsou ubohé kytky. Pojď, maličký marabu, půjdeš se s frájou projít, ať pozná nové kraje. Ach jo. Jistě se do večera zpřátelíte. Hele, moulo, jsou tu někde aspoň hadi, že bych si zalovil? Nevím, asi nejsou. A co tarbíci? Ti tu taky nejsou. Je, podívej, hrad. Je. Ale asi v něm někdo bydlí. Je. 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 Umíš vůbec létat, moulo? Proč by ne? Koukej, moulo, já se vždycky rozlétávám proti větru, jako každý pořádný hadilov. Sleduj. Já, to je legrace. Ty se mi směješ? Tak se ukáž, teď letíš ty. Hele, tady je pěkný hrad. Nikde nikdo, ani jedna vosa. Hurá, máme hrad. Pozor, uteč! Je! To je můj hrad. Klidně si ho nechte, když je váš. Zrovna jsme na odchodu. Už nejste. Kuk! Pusťte ho! Co bych ho pouštěl? Já mám tarbíky rád. Bav! Jejda, to si mě postrašila. Bav, bav! S tebou je veselo, tarbíku. To si ještě užijeme trochu legrace, než si tě odnesu domů. Hele, moulo, proletíme se tamhle z toho kopce. Tak jo. Já? Sleduj. Fuj, tady je ubohý vítr. Opravdu umíš chytit hada? Že váháš? Kdyby tu byl had, to bys koukal. To koukám. Tamhle jeden je. Tak koukej.
ubozí hadi a ještě ubožejší tarbíci. Hele, já jdu chytit ty tarbíky a ty tu na mě počkej. To sotva, Moulo. Bav. A mám vás. Díky, že jsi nás našel. Budeme si hrát. No jasně, máš babu. Sluníčko už pomalu zapadalo, když se Týna, Tom a maličký Marabu usadili pod veliký strom. Je, vždyť my máme být do večeře doma. Je, kdo to je? To seš ty, Moulo. Tak ahoj, musíme už jít. Co ty tady děláš? Já tady zabloudil. Nevíš, kudy domů, Moulo? Tudy, frájo. A... dávej na sebe pozor. Tak jo. Večeře. Už jsme doma. To jsem ráda. A mami, stejně je naše nora bezpečná. No vidíš, vždyť jsem ti to říkala. Doufám, že jste byli opatrní a schovali se před strašlivým Marabu. Aby ne, ale hlavně před hadem a před frájou. Strašlivý Marabu má tarbíky moc rád. Od jak živa? Dobrou noc, dobrou noc. Afrika.